Hello všem, vítám vás zpátky u hry World of Tanks a dneska se podíváme na Waffenträger Auf E100 E100 Auf E100. Nebudeme hrát za wafličku, to si necháme na pátek. Naopak, můžeme hrát s Thunderboltem, ve kterým je ale Voldemort, takže s V Resistoru je Ducky, OK. Ve Fundre je Mouse Acrobat, no ale my budeme hrát, dáme jednu bitvu, snad pěknou, s TVPčkem, protože tam je skill. Ale pojďme si kouknout nejdřív trošku od ty. Poznesl jsem se a vracím se, abych vám přinesl zakázané ozvodce poznání. Vedla si dobře má dcero, teď zachráníme tento neřízený svět. Tak co říká Voldemort? Again quickly baby, neúprostný předvoj a neochvějný obránce všech hrtů. Stojí pevně proti přílivům Maxe von Kriegera a jeho sil. Připojte se k jeho cvičení a naučte se, jak s nepřekonatelnou znalostí a odhodláním vést svůj tým k vítězství. Sračky. Ve videích je možná milej, ale na streamech je to toxic píča. Ducky. Prosnuj svou genialitou strategickou a velí s nevídanou přesností. Je mistr taktiky na bojišti, pohybuje se s mimořádnou lehkostí a jeho bojové zkušenosti jsou silou, se kterou se musí počítat. Zaposlouchejte se do jeho vysílání a nechte se zasvětit do umění zdokonalování těžké obrněn techniky. Mouse. Seznámte se s agentem Mousem, ostříleným veteránem, jehož obstojný plnovous napovídá, že má bohaté zkušenosti z bojiště. Mohlo by se zdát, že jeho reflexy se za ta léta v boju otupily, ale on obstál v každé zkoušce. V nesčetných konfliktech je příkladem statečnosti a obratnosti a předvádí vše, co je třeba k poražení von Kriegerových postů přistuhovačů. Následujte jeho příkladu a osvojte si ctivé umění německé taktiky. Jawohl, sehr gut. A samozřejmě babunky. Agentský. Forel Tiu, maják síly a naděje, dokáže sám zvrátit průběh bitvy ve prospěch svého týmu. Zaměřte se na jeho vysílání a poznejte skutečnou hodnotu týmové práce a spolupráce na bojišti při střetnutích s Waffenträgerem i mimo něj. Tak, samozřejmě budeme chvíli čekat. Proč? Protože proč? Kurva ne, jelikož co tady máme? Dneska je pondělí, takže je čtvrtý den tohoto eventu. Nespotřebuju svůj jeden klíč, to už jsem udělal v minulosti tohleto. Na tohle vám už znova VGčko neskočím, na to je myslím i klip snad, nebo Imbrisci jsou dělat dnes prdel. Každopádně, my teda počkáme, až tam to hodí nějakého waflovače do cesty. Ideálně bych nejradši viděl mapu Redshire. A dostali jsme Siegfriedovu línii, což jako je vám. OK, tak můj věrný oř je čas znovu vyrazit do bitvy. Ty nejseš Odin. Začíná tady, mimochodem. A že to, že pojedete znova do bitvy. A kurva, mě outplaynul. Aha, vidím Waffelcocka. Do piče, tak já jsem v prdeli. Tak já jsem se nechal chytit tak o absolutní rajče. Já si prdel, to je někdo ze skillova klanu zrovna. Co ale nebude čekat, že já mu vpadnu tady dozad a pojedu semka. Problém je, že jako nám chcípl už druhý tank, to je hodně špatný a pokud je někdo ve skill 1, tak to většinou není úplně blbej hráč, jo. Takže tohle to bude výzva. No, co říkala ta Hanelot, nebo prostě ta jeho starší dcera,
Takže prostě není Odin jenom válečný zločinec, Max, to je jen úhel pohledu. A dcera pak, jak můžeš být tak prostě zaslepený? No a pak ohlásil, že je to nebezpečný pro všechny, takže ho třeba zničit a brát ho vážně. Co já tady dělám, je, že si nechávám rozstřílet HPčka. Tak, nabijeme si hapka znova. Oni nám to tam kepnou zatím na Ačku. Já nepůjdu po wafly. Já naopak chci právě si připravit tady druhý cap. Aby jsme... Ale kurva, jak tohle cinklo. Krovario, takže... Očividně Chorvat. Tak. Já se tady přebiju kompleto. Vím, že jsem dostal tečko. Kolik musím dali? 7000 damage dali. To ujde. Mám ještě dva pantery totiž vlastně. Ježíš Maria, to je Ačko a Hyperion nabitej. A Ermelinda se přidala do boje. Ermelinda, to myslíš vážně. Takže Hana Lot, nebo jak se jmenuje, prostě zjistila, Hermelino, to kurva nemůžeš myslet vážně. Wow, tam jde po něm ten? Hyperion, jak je to překvapení, no. Do prdele, už mě zase viděl. Já zapomínám, že tady je to víc odkrytý, než jsem asi zvyklý. Ale ten rezistor to tam vezme pěkně. Já zkusím tam dojet co nejrychleji na pomoc. A bojím se, že blitz tam bude hodně rychle. Tak se připravíme na lov rovnou. Jo, on jel tamhle. Takže Ermelinda je plná, on má 10 000 HPček dole. Jako co si budem, tohle je pro něj vynikající mapa. Když se drží ve městě. Tak. Maxíkovi jsme tam poslali a pošleme ještě jednu linii. Vezmu stejnou pozici, ze který mě on dostal. No jo, jenomže to bych ho musel vidět. Kurva vedle. Dobrý. Máme dva to, dva dole, tady bude hodně rychle, proto jedu na Bčko. Problém je, že má hodně Hyperiona a teďko Fundrák mu poskytne další palebnou munici. Do něj. No tak tohle bylo kurva na hovno. Max se teleportuje tamhle k tomu. On šel semka. Dělejte, kepujte. Tak.
A ten je vyřazen a já jdu do piče. Protože takhle nebude mít nabitý Hyperion. Tady v klidu. Tohle neresetuje. Naopak, chce se to přiblížit nepříteli zase. Kurva, to šlo do piče. Dobrý, dobrý, zatím to vypadá dobře. Samozřejmě, že teďko má jenom Ačko máme odemknutý. Halo, Ermelinda? OK, neviditelná Ermelinda. Tak se hodíme heal, no. A zkusíme dát ještě jeden klip ideálně. OK, tak. Jako tam je jasný, že hodí Hyperion, jo? Céčko tady. Naopak, já chci hrát tady toho, abych sem se dostal k tomuhle. K Bčku. On tam hodí Hyperion, to je na slunce, jasný. Ale netuší, že zatím se mu k Bčku za zády blíží skrytá hrozba. A on se posral si to. Ty se teleportoval vyplýtval si z Hyperiona, kamaráde. Jako seš přes půlku map, přes celou mapu, jo, ode mě, ale jako za 20 sekund jdeme lovit. Jako, jo, tyhle ty kepy byly hodně na píču pro něj, to si musíme nechat. Neboj, Hane. Tisíc damage, to je naše. Pokud moji spojenci budou hrát to, co mají, sice nezabijeme a tu curku. Rychle obchvatný manévr, máme ještě čas trošku. Mám ho. Dělal nám ze života piklo až do svého konce. Chudák moje sestra. No, myslím si, že to není všechno, co víme, protože přece byl tam názrak mrny. Takže druhý. Druhý na damage podle 600 base expů. No. 14 000 damage není moc úplně, no co si budem. Ale to je pěkný skóre. Schopný hra. Fucking reroll. Jako sorry, ale 130 her. Jako OK, KV2, KV1. Tohle je jako je pěkný, ale... Je to reroll. A to jsi udělal všechno s vyznamenáním. OK. Pěkný, s čím hraješ nejvíc, schválně, měl ze zvědosti. Lovečák! Klobouček dolů. Prostě pán hraje s lovečákem a hraje moc pěkně. Škorpion, ty voho, to jsou... Ty vole, jako jo. Kolik mají s vekou? 3,5, jo. Pěkný hráč ve fundre, moc pěkný. No a tak se ukáž.
Skill Warrior, no. Teď to říkám. Tohle rozhodně není žádný dement, jo. Ten měl hodně blbý ty kepy, prostě ten musel lítat po celé mapě. A to je Siegfriedovka pro wafly za mě asi nejlepší mapa. Co to je? Burnovka. Ty vole, tři burnovky, tedy 80 HP dole, 3-4 kritičáky. Teda 3-4 killy a 5 kritičáků. Wow, jako tohle to je... Není to ta největší, to je 5 killů myslím, ale jako... Wow, tohle je jako... Tenhle ten hráč jako ví. Ten ví prostě. S tím hraje jenom ze zvědavosti nejvíc. Leopard. Gríle. Artisan? Fucking. 2000 BGčko s Ravim, wow. Jo. Ten jako ví, co s těma hrtankama hrát. No dámy a pánové, tak toto bylo moje bitva za tady chrty. V příštím videu se podíváme naopak na bitvu z waflí. Já vám děkuji za slání, v popisku Facebook, Discord, Twitch, budu rád, když se přidáte. Mody, skillová stránka, TimesGG s tím, že to, co hodně umí TimesGG, už umí i skillová stránka dost. Takže wow, pěkný skille. A mody, Facebooková, no to jsem říkal, a je tam taky mail, kam se zapojený replay s tím, že to jde i na Discord. Takže pokud se chcete uveřejnit vlastní replay, tak neváhejte ho poslat na 12.12, zavináč se tam.cz. Já se na ně kouknu a když se mi budou líbit, tak je zveřejním tady na mém YouTube kanále, jenom to nezapomeňte nahrát na WhatReplays či WhatRecord, než mi to pošlete, ať mám i výsledky a je to prostě všechno zabezpečený, jo? Tak jo, díky za sledování a u dalšího videa z Vodka, Assassina, God of War, Ragnarogu, záznamu z Elden Ringu či jiné hry, zase někdy, aloha.